prostranství před kulturním domem ve Spytihně by se sešla valná většina obce. Od 3 hodin odpoledne totiž slavili její svátek. Oslavy zahájila cymbálová muzika Tramín a celou událostí provedl moderátor Vlasta Macík. Obec Spytihněv pořádá tuto akci pravidelně. Jedná se o oslavu jmění naší obce. 6.7. vlastně vždycky bývalo v kalendáři jméno Spytihněv. Akce, která se poprvé uskutečnila v roce 2013, letos konala již po šesté. Obec svůj původ odvozuje od knížete Spytihněva II., který se přenesl časem a společně s olomouckým biskupem Jindřichem Zdíkem přišel navštívit současné obyvatele. Na letošní rok jsme pozvali Petra Bendeho, který nám tady vystoupí, a samozřejmě hlavní hvězdou dnešního večera je příjezd samotného knížete Spytihněva. Dost řeší a buď připraveno. Vždy připraveno. Připraveno? No tak raději uhni. Ty ne? Kam odjíždíš, pane? Již se blížím. Možná meč tvůj podržím ti výborně. Jdu na to. Zde malý dar od našeho koně. O divadelní scénku se postarali herci Slováckého divadla David Vacke, Jiří Hejcman a David Vaculík. Vystoupil v ní také i samotný starosta. Často jsme slibovali, že představíme ve Spytihněvi člověka, který se jmenuje Spytihněv, a letos musím říct, že se nám to konečně podařilo. Trošičku nám kazí náladu to, že Spytihněv je to až druhým jménem, čili se jmenuje Vratislav III. Spytihněv. Nicméně jako Spytihněva jsme tady dneska představili, takže myslím si, že jméno Spytihněv bude pokračovat dál. Dále vystoupili soubory Babčice a Chlapčiska, skupina Madusong a večer zakončila barmanská show. Postaráno bylo rovněž o zábavu nejmladších účastníků, kteří si mohli zaskákat například na skákacím hradu.